Obec Ludgeřovice si pro všechny matky přichystala zábavné odpoledne v rámci oslavy Dne matek. Zaplněný sál obecního domu si tak užíval zábavu, o kterou se po celé odpoledne starala skupina Viola. Účast je vždycky každým rokem hodně velká. Myslím si, že už se to stalo tradicí v naší obci a myslím si, že to má i velký význam pro naše maminky, a nejenom maminky, i tatínky, kteří vlastně doprovázejí své manželky. Sobotní odpoledne si tak u tance a příjemného poslechu užili nejen matky, ale i muži, kteří své partnerky na tuto oslavu doprovodili. Z Ludgeřovic Jiří Hanulík.